Aha, něco, gumítci, Řeknu vám teďka k tomu moje vyjádření. Nejdřív jsem zkoušel 5 mg a potom ještě nějaký od Větnamců, ne, jako by silnější, ale to nevím, jestli v tom bylo tolik, kolik tam psalo, prostě píšou, bylo to prostě od Větnamců nic. Teďka jsem, mám ty 60 mg, miligramový, miligramový včera jsem měl a říkám, tohle už zažít nechci. Měl jsem tady kamarády, a prostě jsem to snět a říkám, já nevím, takový minimálně dvě, tři hodiny nic a potom z ničeho nic, prostě tady sedím na gauči a úplně vedro a začalo mi být na zvracení, fakt jako kdybych vypil, já nevím, třeba litr vodky a na to si zahulol, ne, fakt mi bylo zle, takže... A to jsem měl vlastně jenom půlku, to jsem měl jenom půlku toho medvídka, takže, takže už to asi nedávám. Už to asi nedávám, takže jestli si to objednáváte takhle silný, tak opravdu lidi, kteří s tím mají zkušenosti a nebo si nedávejte celý, to, je to fakt síla, tady to www.kratomexpert.cz slový kód FREEDOM20 slový kód FREEDOM20 a máte na všechen sortiment 20, 20%, 20%, 20 slevu takže tak. Já jsem v tu chvíli nevěděl, co, co mi je, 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 ne, protože... A pak mi to došlo, pak mi úplně došlo, protože já jsem úplně na něj zapomněl, na toho medvídka. A pak mi došlo, že vlastně jsem jedl toho medvídka, ne, a říkám, ty tybě... Fakt, a normálně jsem se díval na hodiny, protože mi lidi psali, že to je třeba na tři hodiny, že se váleli po zemi. A já schválně jsem se díval na hodiny. Ale taková hodina, hodina to bylo, že opravdu jsem se nemohl hejbat, protože jakmile jsem se zvednul, tak se mi udělalo mdlo na zvracení a potom takový další dvě hodiny to bylo, jako že už jsem se mohl tak nějak zvedat, ale furt to nebylo nejlepší. No. Každopádně jsem musel zachovat čistou hlavu, nesměl jsem jakoby na to myslet, že mi je opravdu zlé a říci, hele, měl jsem jenom prostě medvídka a tenhle stav odejde. Takže si myslím, že i když to promuju, tak by to mělo být určitě nějak jakoby jak jsi to sakla, Ř říká, že by to mělo být nějak regulovaný minimálně pro lidi, ať, si to, ať je to opravdu hlídaný od těch 18+, plus, ať si to nekoupí žádný dítě v automatu. Nikde to doma hlavně nedávejte, prostě když máte doma děti, můžou ty si to splést s tím medvídkem, že jo, a... Takže si to schovávejte rodiče, jestli to máte někdo doma. Já to každopádně užívat nebudu, já jsem si to vyzkoušel a stačilo. Takže si to schovávejte někam lidi, jo. A, dávám si ten kratom tady z té stránky a má tam to green combo a to říkám, to je taky síla a já si to dávám jednou za čas, protože se fakt bojím závislosti, takže bacha na to, bacha na to, je to opravdu síla a opravdu děti hlavně bacha na to, 18 plus lidi a Někdo mi třeba říkal, že si dal jednoho medvídka, nic mu to neudělalo, a potom si dal druhýho a akorát toho litoval. Takže já opravdu vám říkám, že to trvalo taky dvě, tři hodiny, než mi to najelo. Jo? Takže tak. Když vám to nic nedělá, tak radši počkejte. Ale je tohle fakt opravdu síla, dávejte si na to pozoru. Ale zároveň je to dobrý, no.